To nechápu, prostě člověk nepochopí, ale ten kocour je daleko hbitější, je větší, těžší. A jeho kroky jsou prostě delší a on toho myšáka prostě nikde nechytne, vole, chápeš to? To je prostě... Takže ahoj a vítám všechny milovníky her a hraní samotného a vítám vás tentokrát u další záležitosti na NES. Tentokrát je to Tom a Jerry, což je podle známého seriálu animovaného z let 60. 50. nebo tam někde to sahá možná až do válečného období. Ovšem, pokud chcete, najděte si to na Wikipedii, někde tam to sahá. Ovšem, my budeme pokračovat dál. Vzhůru, dolů. A jdeme do hry. Tak, samozřejmě můžeme si osvětit ovládání a záležitosti okolo. Takže, hrajeme za myšáka, můžeme skákat, můžeme házet jakousi kuličku, jakoby alternativa nějaký zbraně. S touhle kadencí třeba. Ovšem, jsou tady různý druhý nepřátel, tady je tady spousta věcí, když tu hru neznáte, tak se o ně můžete zranit. Znáte ten špendlík, co je tady. Tak on strašně splývá s pozadím, jo, takže kdyby na něj šlápl, tak to... Nepřátelé se respawnují, jak jste si mohli všimnout, tahle mucha nahoře, co mě full pronásleduje. Ona její dotyk mě nezabije, nebo neublíží, ale... Pak to, k mouše se vrátíme. Pak jsou tady prostě pavučiny, které vás takhle zpomalijou, jako... No a pak jsou tady trubky, po kterých můžete líst, tady tyhle ty. A ty mouchy jsou otravný v tom, že pokud vyskočíte, tak oni vás jakoby zhodí, jo. A teď nevím, jestli pavouci mě ublížijí, jo. A v ty pavučině to samozřejmě daleko těžší se jim vyhnout, jo. Takže první level je vlastně ve sklepě. A pokud se ptáte, jo. Au. Pokud se ptáte, jestli budeme hrát za Toma, tak ne. Sbíráme sejrýky a každý sejra nám, myslím, přidává čáry života. Ty jsou dole, tam jsou ty tři srdíčka. Nad tím máme skore. Selectem budou měnit jakoby zbraně, zatím máme tady tu kuličku. A život celkově máme tři, takže nic složitýho, co se týče toho banneru spodního. Už jsme tam měli nějaké záležitosti, které bychom nepochopili. Sejra. No vidíte, teď mi ta mucha zhodila. Poslední dobou jsem neustále... Hop, hop, hop. Hop. Tak, zatím se vedeme bez ztráty kytičky, protože tady to sklepení já v celku... Sakra. V celku znám. Ale... přijdou kola, kde budeme prostě dštít síru. Jeden špendlík, druhý špendlík. Počkej, tam se šlo dostat ještě dolů, abych to šel projít komplet, teda tam, kde to znám aspoň. Jinak tady ta pára, co jde z ty trubky, tam taky ublíží samozřejmě. Tady jde dolů, ale tam šlo jít ještě nahoru, ne? Vyskočím tam. Už to nevyskočím, tady na to tu. Aha, to jsem jako na začátku, jo. Aha, takhle. Je takhle. Aha, tak poučení ve příště. Ne, všechny cesty vedu do Říma. Teď nebude otravovat ta moucha. Nebude, jsme skokani jak nikdo. Tak. Nějak co se týče her Tom a Jerry, tak co vím, tak vyšla ještě na DOS, jakoby. Kde se pohybujete vlastně po pokojích, v bytě. Nebo po pokoji a užíváte okolních předmětů k tomu, abyste sbírali skóre tím, že ubližujete Tomovi. Bonbon. Je to bonbon, ne? To tak vypadá. Tom a Jerry Katastrof se to myslím jmenuje. Tak. Ale vyložně takovouhle plošinovku skákací z DOSu, to si nejsem vědom. A to samozřejmě, že si nejsem vědom, neznamená, že neexistuje, že jo? Jdeš pryč. Počkej, já se stopnu. Pojď sem. Chci vidět, co seš.
Já jsem tomu vždycky říkal bombonky. On to vypadá jak nějaký. Tyhle, co to je? Nahoře tykadla. Nevím. Jdeš pryč z rudo. Tak. Máme tady pavučáka. A sem. Jinak v téhle hře teda vlastně budeme hrát pouze za Jerryho. Teď tam ubyl zbytečný život. Z jedné čárky. A na konci každé úrovně bude Tom jako boss. A pokud se dobře pamatuju, tak to už nebudou takový boss fighty jako u Flintstoneů dlouhodobý, že nevíte kolik mu... Au, au, au. A jsme v krizi. Dobře. Takhle vypadá smrt lidičky, jo? Vím, že tam to, že... To mě bude strkat na ty špendlíky, vole, svině jedna. Dobré. Pokud se napletu, tak tady to bude tři čárky života, každý boss. Jako tři údery. Ale možná se taky pletu. Bombonek, ten byl k čemu? To byla zbraň, že jo? Jo, select. Jo, já už vím, k čemu je bonbon. Aj, sejra se vyplatí. Hop. Já bych šel dolů, ale tam to vypadá docela nebezpečně, tak tam jdem. Kladívko. Jo, nová zbraně lidičky. Tuf, tuf, pocem ty. Au. No a to je přesně ono. Pochcená moucha vás prostě strčí do nejbližší... Na nejbližší nepřítele. Máme klasikou. Vidíte, kladivo takhle dokáže odpálit. Bonbon dělá, myslím, bublinu a vynese nás vejš. A tady je to vlastně nezbytný. Tady jsou totiž někde místa, kde se... uložím. Jak se to mám jako dostat pro ten sejra. Jo. Aha. Jo, jde to. Tak. Kudy tudy do Bavorova. Hop. To tady chci ještě projít. Protože některý... Wow. Aha, takže tohle cesta dál. Tady byl ten pavouk, něco strážil. Ne, nic. Protože některý místa nedoskočíte, tak je... Jej, počkat. Myslím si, že tady se to dalo i nějakým způsobem zkrátit, ta cesta do finiše. Díky tomu. Díky tady ty... To je prostě žvěkačka. Vyfouknete bublinu. Jak stojí. A ono vás to Ou. Tak to loadnu, ne? Se nechám zbytečně. Voják. A jako jde to zkrátit, že to proletím. Ale já mám pocit, že... To šlo někde tady, ne? Zkusíme to. Ne? Počkej, kde je cíl? Lidičky? Jo, tady to bylo, tady půjdu. Jo, buď to tady můžu obejít tudy, takhle doprava. Ty vole, furt to tam po těch letech je. Buď to můžete obejít doprava, anebo tady po levé straně skrz tu trubku nahoru. Tady prostě takhle fouknout se a vyskočit až nahoru. Ale já to travím tou druhou stranou, tou další. Vomlácená hlava. Sejra! A tady bych furt vedle letěl vlevo, letěl. Ale přišel bych o ty sejry tady, no. Tady stejně budu muset letět, že jo? Takže šup. Počkej, to myslím zraní. Když... Já už nemám. Děláš si prdel. To je omezený množství. To loudnem. Já už to nemám, aha. Tak doufám, že jsem nic nepokálel. Ten se tady toulá mimo pavučinu. To znamená, že nevíte, kud mám polizi. Hop. Takže budu muset jít pěškobusem. Tím pádem jsem kladívko. Aha, já se tam nedostanu. A dostanu, to má. Ale je to delší cesta, no. Takhle bych to jenom tou bublinou vyletěl a byl v cíli, jo. Tak, tady je finish.
Za sbírání síra je myslím potom možná aj život, nevím. No to zase přijdeme v průběhu hraní. Ale teďka jsme v potrubí. A tady jsou docela dobrý svinárny. Ten šnek, myslím, si jenom schová. Jo. Aby jsme mohli projít. Tady jsou svinárny. A jednak třeba tohle. Ne. To jsou ty menší svinárny. Tady... Vzhledem k tomu, že jsme v potrubí, tak se tady dějou tyhle věci, že ta voda funguje na principu ty mouchy, že vás prostě zhodí někam, ale jsou tady... Ale jsou tady aj slepí... Inkoust je nesmrtelnost dočasná, teď jsem se bral. Ale jsou tady i slepí uličky, já si už nespomínám, jo. Nespomínám si kudma přesně, tady se to myslím přeskočí. Tady se jde myslím nahoru. Tady se takhle zabijem o tohohle. Tamhle je další Inkoust. Počkej, proč já nemám tohle? Pojď sem. Hí. Jak dole je vlastně ukazatel toho Inkoustu, že nám to dá tu nesmrtelnost na 7 vteřin. Což není moc dlouho. 2, 1. A další. Já nemám kladivo. Takhle. Další nesmrtelnost. A opravdu si vzpomínám, že tady byly slepý uličky. 4. A moc mě tady tato úroveň nikdy jakoby nebavila vyloženě. Čili když jste někde špatně doskočili, tohle je zrovna krab, který jenom uspíme, tak jste prostě propadli třeba dolů, opatro níž. A pak tam byl ještě ten proud, který vás smetl, takže... Bylo spíš o nervy, než... Ale zatím se mi to daří úplně na výsost, no... Pojď sem. Jo, takže aj to kladivo je neomezený, 13 ran máme. To jsem si mohl šetřit. Ale tady se hodí, no. Tady je to prakticky nezbytný, protože... Oni toho strašně vydrží, tady tyhle ludry. Hop. Hop. A zbytečně, a to je právě ten případ. A pak vás smete vlna. No a jo, takhle, asi nějakým tímhle způsobem to přivádělo většinou k šílenství. Kdy jste se ocitli za pár vteřin na úplným začátku. Ještě, že tady máme funkci load save, jinak bych tu hru asi v životě nedohrál. Že už člověk ztrácí trpělivost. Tak. Hop. Hop. Co plate vám tím kladívkem? Hop. Hop. Tak a teď vůbec nevím, co mě čeká, jestli už boss fight, nebo... Uvažte si. Ne, ještě ne. Jo. Tak. Tomíku. Ty potřebuješ určitě trefit třikrát do hlavy. Házíš tady po mně kýho z koules. Tak ne, tak to není tak při o třech ranách. Tak jsem si to spletl zase s něčím jiným. Jo, ale už je to. Nepočítal jsem to zrovna teďka. Tak, vyskočíme z odpadu, z umývadla. A jdeme dál. Jsme v kuchyni. Opět, ve Flintstonech jsme byli v takové velké kuchyni. V Chip a Dale-ovi jsme byli malými tvorečky v kuchyni. A v Tom a Jerry budeme samozřejmě rovněž... Aha, já nemám kladivo. Ono, ty zbraně asi nejsou přenosný. A nebo pokud jste si všimli, já jsem se nedíval. Tak... už jsem to stihl vypotřebovat. Co se stalo? Proč nešlo udeřit? Mucha jedna otrobla. Aha, já jsem to nezmáčk. Tak proto. Hop.
Je pravda, že když jsem to hrával jakoby na konzoli, tak jsem uměl první dvě úrovně nazpaměť, protože jsem se snažil v těch dvou úrovních nestratit ani život. Abych prostě byl tady v té kuchyni. Full HD. Takže, ops, hejsa. Up. Abych byl prostě k dalšímu postupu připravený v plné polní. Tady dejt dolů a tam dejt aj doprava, tak já nevím. Mě tohle už si moc nevybavuju. Jo, tady sejra, aha. Tomu se říká kontraproduktivní. Tak si to loadnem. A ty zuby tady předtím nebyly. Švábu plno. Tam já nejdu. Taková žehlička. A slezeme po laně. Hop. Hop. A sem. Já chci sejra. Retututututututu. Hop. Sice mi to platný, ale víte co, jsem myš, že jo, to už člověk se vžije. Jinak co se týče nějakému vyhýbání, tak takhle se určitě nevyhýbáme nepřátelům, ale skrčit nebo plazit nebo tak to tady nejde, jo. Tak. Kdybyste se náhodou chtěli zeptat. Koukal jsme na nějakých 18 minutách, takže po tomhle kole to asi vypnem. A rozloučíme se a uvidíme se potom v dalším díle. Možná. Ježíš, tohle to idiotský skákání s muchama. Kdy... Jo, dobrý. Jo, je to idiotský skákání. Takže muchy jsou to poslední. Tady jsem si odrazit úplně z kraje. Ops. Mám jako jednu čáru života. Jsem mrtvej. Jak vždycky bude jiná variace toho Toma. Tady se nechám zabít. A půjdu úplně od začátku, že jo? Ne, dobrý. Už mě ale mrdlo teďka. Vždycky tam bude Tom a vždycky bude jakoby mít něco jinýho, jako. Ne, nebude tam vždycky takhle tupě stát u umyvadla a flusat na nás. Nebo střínem ještě jedno kolo. Já bych to tady pauznul. Tak lidičky, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího partíku Tomíka s Jerrykem. A nechám na vás, jestli ho chytne nebo nechytne, kdo ví. Takže jo, mějte se hezky a u dalšího dílu čau.